feel like I've come a long way in probably the last month or so, after Christmas getting back and really just trying to get into shape, get into game shape after you know, my time off. So I feel like I'm getting there, and I feel like we're all prepared as a team, and I feel good in myself. Že vždycky, když jsou ty hráči spolu delší dobu, tak se to projevuje až v budoucnosti. Není to vždycky, když přijdou ty hráči, tak nevidíte hned ten výsledek, tu první sezónu. Já jsem ráda, že se ten tým do téhle sezóny tolik nezměnil. Určitě nám přibyli kvalitnější hráči, ale velkou roli teď bude hrát, si myslím, zranění Elči Burgerový, kdy nám bude chybět jedna dlouhá a budeme to tam muset nahrazovat třeba hráči z křídla, jako třeba Eva Vítečková. To by zase mohla mít výhodu při té střelbě za tři, kdy ta dlouhá po ní tolik nepoleze na tu vršku, takže... We know that they've had a great regular season. We know a bunch of players on their team. We know that they've been to Final Four in recent years, and definitely know it's a really hard place to play. Great fans there, and it'll be a great atmosphere. So we're looking forward to the challenge. Ty hráče a z toho, co říkal pan Blažek, že bychom mohli mít velkou šanci, co se týče útoku, protože brání dost odstoupenou obranu, ale jinak budeme sledovat video a všechno si o nich ještě řekneme. You know, we can spread people out. We have great shooters, and I think when we play defense, we play defense together, and we're helping each other. We can really, you know, make good things happen. And weakness, you know, probably just, you know, I think when teams get runs on us and things, you know, aren't going so well, sometimes we get into too much one-on-one game, and we're much better when we play as a team. Já už jsem několikrát řekla, že ráda hraju pod velkým tlakem, prostě v hale, kde je hodně fanoušků a je tam velká vřava, takže já si myslím, že to krakovské prostředí je naprosto ideální pro každého, kdo už tam byl a mohl zažít nějaký ten zápas, co se tam hraje, tak je to naprosto úžasná atmosféra, takže já se tam těším. Na té Folimance to asi nebude tak bouřlivý, když si myslím, že ty fanoušci určitě krakovský nějaký přijedou. Ale zase, co se týče ostatních holek, si myslím, že pro ně to klidnější prostředí třeba a to domácí prostředí hraje velkou roli a třeba hrajou víc uklidněně doma. Takže nedokážu říct za celý tým, ale pro mě, já se na ten zápas v tom Polsku hodně těším. Once the game starts, you just go out there and play 40 minutes, and no matter where it is, it's going to be a challenge. So, you know, home or away, I think it's just a great opportunity for us. We're, you know, in the playoffs, and we have a chance to, you know, have a great series.